tady dneska chystá? No, my tady připravujeme focení na úvodní stránku kojícího kalendáře, aby jsme podpořili svobodné a volné kojení, kdekoliv matky mají potřebu a děti. Takže hlavně kojení na veřejnosti, protože jsme zjistili, že s tím někteří lidé mají problém. A s tím děláme dvě varianty. Nejdřív třeba do objektivu se bude podívat. Vlastně to začalo celé tak, že já jsem byla jednou jako, v podstatě skoro napadena číšnicí v jedné kavárně, jestli bych jako mohla schovat to prso, když tam kolem jako lidi jí. A já jsem nebyla vůbec na tuhle situaci připravená, byla jsem z toho docela v šoku. A potřebovala jsem to nějak aktivně zpracovat, takže jsem založila kojící gerilu, s kterou vlastně obrážíme tady ty kavárny a hospody a různý místa, kde mývají lidi problém s kojením a chodí nás tam kojit třeba 10 najednou. Nestačilo by potom vlastně v té normální kavárně se jenom zahalit nějakou plenou nebo šálou nebo něco a vlastně by celý ten problém byl vyřešený? A já si myslím, že tohle se nedá úplně ukrýt, že to je fakt jako osmička, která se neschová. To bych se fakt musela zabalit do toho hadru úplně celá a to prostě já nechci. No, nevadí vám, když vám přitom třeba muž kouká na prso? Mně to asi nevadí, mě je to celkem jedno, co dělají ostatní okolo mě. Já jsem tady prostě pro svého syna a když on se chce kojit, tak se kojí. Kojíme vždycky a všude, prostě podle toho, jak to tady malá slečna potřebuje, protože malá slečna vůbec nerozumí času, vůbec nerozumí, co to znamená, že někde je soukromý a veřejný prostor, že někde by se měla stydět nebo ne, abych to v ní docela ráda podporovala. Jestli je to na veřejnosti nebo v soukromí, tak to je jako rozhodnutí každý ženy. Ale třeba některé ženy, které jako váhají, tak si myslím, že je dobré, aby věděli, že tady skupina prostě žen, kterým je to úplně šumák, jako kojí na veřejnosti. Jsem tady hlavně, protože mě mrzí, že třeba většina kojících koutků je na záchodě, což si myslím, že je úplně strašný, jako kdo by chtěl jíst na záchodě, takže mě docela mrzí tohle a stačil by jeden člověk, který by se chytl za hlavu a řekl by, že to fakt asi není normální, že třeba ty kojící koutky by mohly dělat tak, aby byly fakt pro matky. Kačí ty taky. Tam. A není to trošku bizarní, takhle sejít se hromadně a kojit po kavárnách a takhle jako na focení? No, já třeba jako si to nemyslím, pro mě je to celkem normální a jako příjemná věc, protože v podstatě tam se jako neděje nic až tak šílenýho, jo. Prostě akorát se matky sejdou a nejdou do té speciální kavárny pro matky a nezalezou si do těch koutků dětských, ale jdou prostě do jakýkoliv kavárny se jim chce, tak jak by to mělo podle mě být normální. Když vidíte nějakou ženu, jak kojí na veřejnosti, není nějak zahalená a prostě kojí, co si o tom myslíte, jak to na vás působí? No tak, jak já to na mě nevím, působí. Že to snad není nic neobvyklého. No, je to, to záleží na té ženě, jak si jí to nevadí. No já si zase myslím, že bych si jako chtěla vybrat, jestli uvidím něčí prso nebo ne. Takže mám raději, když se zakryjí, ale nemám žádný zásadní problém s tím, když ne. Já se zakrývám kvůli těm ostatním lidem, ne kvůli sobě. Právě protože jsou lidi, kterým to může vadit, to prso třeba. Tak můžeme. Ten kalendář vlastně chceme zpropagovat přes internet, že si ho lidi budou moct jako předobjednat a vlastně zaplatit, aby jsme na něho sehnali peníze. Pokusíme se třeba něco i zařídit sponzorsky. Je možný, že těch fotek budeme mít třeba i víc než 12, takže to bude třeba kalendář na rok a půl nebo třeba na 2 roky a začne prostě třeba na podzim. Bude to takový kalendář od dřív do někdy.